Po návratu ze svých zahraničních studií ve Spojených státech jsem hledal vhodnou instituci pro studium MBA a rozhodl jsem se pro studium na European School of Business and Management a jsem naprosto spokojen ve všem. Studium naplnilo mé očekávání. Rozhodl jsem se studovat mezinárodní management, jelikož bych rád uplatnil nové znalosti pro vznik Evropské tenisové akademie vznikající v Čechách. Největší přínos shledávám ve výukových dnech, zejména získání cenných zkušeností z praxe od lektorů během těchto výukových dnů a také možnost kombinovaného studia, kdy si sám jsem si mohl volit termíny výukových dnů a zbytek byla samostudium. Kvalita studia byla na vysoké úrovni a lektorský tým bylo vidět, že má cenné zkušenosti z praxe, které se nám snažili předat a velmi si to cením. Určitě bych doporučil studium na ESBM všem, kdo se snaží rozšířit své znalosti a kdo také stojí o zisk nových zkušeností od lektorů, kteří pracovali v praxi. Ano, již jsem začal používat nové znalosti v praxi. Momentálně působím v zahraniční akademii jako sportovní manažer a nově nabyté vědomosti se mi začaly hodit. Pro mě osobně to byla velká výhoda, jelikož jsem neměl čas na denní studium a to, že jsem si mohl volit prezenční výukové dny sám a zbytek mohla být samostudium, pro mě bylo velkou výhodou. Časová náročnost byla přiměřená, určitě pro mě byla výhoda, že jsem při studiu mohl již pracovat, a takže časová náročnost byla přiměřená.